kteří hráči se tuhle sezónu nejvíc zlepšili. V dnešním videu se podíváme ne úplně na talenty, kteří zažili první velkou sezónu, ale spíš na hráče, kteří už něco ve fotbale odehráli, ale tahle sezóna pro ně byla průlomová. Takže nebude to primárně o hráčích, který, jdeme tomu, Delikt a tak dále, ale spíše se chci zaměřit možná na trošku starší hráče, ale ty, kteří už ve fotbale něco odehráli a tahle sezóna pro ně byla úplně jiná než ty předchozí. Samozřejmě budou tady i nějaký mladíci, ale já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. 15. místo Raúl Jiménez z Wolves, který se v posledních letech trápil v Benfice, střelecky se mu úplně nedařilo, ale od té doby, co přestoupil do Wolves, tak letos střelil 17 gólů ve všech soutěžích, k tomu přidal 8 asistencí, ale zároveň byl klíčový celkově v mezihře Wolves a co se týče nějaký tvorby hry a práci se zbytkem ofenzívy, tak byl hodně důležitý a nejenom co se týče s míčem na noze, ale zároveň i bez míče, co se týče napadání. Takže určitě velký progres od Raúla Jiméneze a kvůli tomu ho i Wolves následně koupilo. 14. místo možná bude trochu překvapení, ale Bakayoko šel v AC neskutečně nahoru a tuhle sezónu, kterou odehrál, měl v Itálii absolutně dokonalou, nebo dokonalou, měl ji hodně dobrou a zvlášť pokud se podíváme na výkony, který předváděl v minulosti v Chelsea, tak ani zdaleka se nedokázal těma výkonama v Chelsea vyrovnat tomu, co letos předváděl v ACčku. Číselně to nebyla nějak úžasná sezóna, to vůbec ne, ale z pozice defenzivního záložníka byl silný, byl neprostupný a zlepšil i rozehrávku. Osobně neočekávám, že by se měl prosadit v Sarriho systému, ale myslím si, že kdyby náhodou po něm šáhl třeba Tottenham nebo jiný klub, který je založený víc na silovém fotbale, tak si myslím, že má velkou šanci se prosadit a určitě je to hráč s potenciálem, který může jít nahoru. 13. místo a asi jediný hráč Manchester United, který ho má cenu nějakým způsobem zmínit, je to Viktor Lindelof. A stoper, kterýho jsem hodně, fakt jako hodně kritizoval v minulý sezóně. Minulou sezónu měl úplně strašnou a už dlouho jsem neviděl stopera, který by měl, nebo který by byl tak málo důrazný v soubojích. Že on byl schopný prohrát jako drtivou většinu soubojů osobních, ať už to bylo s útočníkama, ale nemuseli to být ani útočníci ve stylu Carola nebo dalších jako fakt urostlých hráčů, ale bavíme se tady i, že s menšíma hráčima prostě prohrával osobní souboje a jeho výkony nebyly vůbec dobrý, já jsem ho několikrát často kritizoval, ale od příchodu Solskjaera šel extrémně nahoru a na rozdíl od drtivý většiny kádru si tu úroveň dokázal udržet a za mě světlej bod letošní sezóny Manchesteru a zároveň i pro něj je to velký vzestup, co se týče nějakého hodnocení fanoušků United, protože Viktor Lindelof je podle mě hráč, se kterým počítá nejenom Solskjaer, ale zároveň i fanoušci do další sezóny. 12. místo obsadí Rodri z Atletika Madrid, který před sezónou přišel z Villarealu, stále ještě mladý kluk, který mu je 22 a ono v Atletiku je někdy složitý se prosadit. My to víme především u ofenzivních hráčů, ty defenzivní to mají o něco jednodušší, ale i tak je složitý se prosadit do základní sestavy v Atletiku. Rodri to dokázal prakticky okamžitě, a od prvních, nechci říct od první minuty, ale od prvních týdnů a měsíců je základní stavební kámen Simeoneho týmu a trošku už se začíná šuškat o tom, že by mohl klidně jít někam dál, že by mohl klidně přestoupit a teďka je otázka, měl by zůstat v Atletiku nebo by mohl jít například do Manchesteru City jako jedna z mnoha náhrad za Fernandinha. Jo, to mi klidně dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli by měl zůstat ještě v Atletiku, anebo jestli ho City, nebo jestli by ho City měli vykoupit, protože výkupku má nastavenou tuším na nějakých 60 nebo 70 mega, což je hratelný v dnešní době, jsou to peníze, které za to hráče prostě dáte. Jo, a dejte mi to vědět vy do komentářů, co si myslíte, měl by zůstat v Atletiku, nebo by měl odejít někam jinam, nemusí to být nutně City. Na 11. místo jsem zvolil Ryana Frasera z Bournemouthu, který zažil životní sezonu a ono už se o něm delší dobu mluví jako o hráči, který má talent, má potenciál, ale nikdy se o něj asi nečekali věci, které dělá například Sterling a další ty top hráči. Jo, není to hráč se stylem potenciál Rashford, Ali a tak podobně, ale je to dejme tomu hráč, který v těch klubech ve středu tabulky je hodně ceněný, ale až letos zažil doslova jako sezónu úplně snů, protože jediný hráč, který si připsal více asistencí,
než právě Fraser, tak byl Eden Hazard. Konkrétně Hazard měl 15 asistencí, Fraser 14 a byl teda druhý nejlepší nahrávač Premier League, což je obrovský úspěch. Jednak z toho pohledu, že tam máte extrémní počet top kreativních hráčů, jo, prostě nechal za sebou hráče jako je Arnold, Eriksen, Pogba a spoustu dalších, ale hraje v Bournemouthu. Ty vole, v týmu, který hraje v druhé polovině tabulky. A o to víc je to úlet, že dokázal si připsat takovýhle počet asistencí. Takže za mě hráč, kterýmu je 25 let, to znamená, že má stále nějakým způsobem šanci dostat se možná i do zajímavějšího klubu. Jo, je to už po druhý, co tady zmiňuji Tottenham, ale já si myslím, že Tottenham nebo Arsenal by pro něj mohly být úplně ideální destinace. Ak uvidíme, jestli skončí v Bournemouthu, a nebo jestli se rozhodne pro přestup o zase o ten kousek výše, zase o level výše, protože já si myslím, že na to má, ale jenom to musí potvrdit. Každopádně letošní sezóna za něj průlomová a v tomhle žebříčku si 100% zaslouží být. Chybět samozřejmě nesmí ani James Maddison, který před sezónou přišel z druholigového Norwiche do Leicesteru a on si teda připsal asistenci jenom 7, ale 7 asistencí je jedna věc, nebo celkově asistence jsou jedna věc, ale co je ještě podstatnější, tak jsou vytvořené šance, protože ty vám řeknou mnohem víc. Ty vám řeknou reálně, kolik toho hráč vymyslel, kolik toho hráč udělal. A James Maddison vytvořil nejvíce šancí pro své spoluhráče ze všech hráčů Premier League, úplně ze všech. To, že si připsal 7 asistencí, OK, už jsem to tady říkal, Fraser měl jednou tolik, ale to je hodně spojený se špatným zakončením jeho spoluhráčů. Zkrátka, šance, který on vytvořil, tak jeho spoluhráči nedokázali proměnit v góly, nebo nedokázali to přetavit v góly. A to je asi ten největší rozdíl mezi ním a Fraserem. S tím, že Maddison vytvořil mnohem více šancí než právě Fraser. A další věc je mu 22 let. Osobně si nemyslím, že by měl chodit někam dál než z Leicesteru, protože zažil skvělou sezónu, ale Leicester ještě teďka pod Rodgersem bude velice, velice zajímavý, podle mě tam skládají skvělý tým, mimochodem já na manažeru hraju za Leicester, takže kdo se nekoukáte, určitě mrkněte, dole v popisku budete mít Gaming Zone a Maddison je pro mě absolutně klíčový hráč, v žádném případě se ho nechystám prodat, takže i z tohohle pohledu je Maddison prostě frajer. No a další point je anglická reprezentace, protože hrozně dlouho v Anglii chyběl takový ten typický kreativní hráč, což je právě Maddison. Poslední podle mě typický kreativní hráč byl Wilshere, jenomže ten prostě odehrál jeden zápas a dalších 8 byl zraněný, takže tam na to se úplně nedalo spolehnout. Každopádně Maddison je, nechci říct, že typově podobný, protože je jiný Wilshereovi, ale oba dva mají tu stejnou vlastnost, že jsou hodně kreativní, nebo přirozeně kreativní. A myslím si, že pro anglickou reprezentaci může být absolutně klíčový právě Maddison, nebo nasazování Maddisona do základní sestavy může být pro Anglii absolutně klíčový, protože jinýho kreativního hráče uprostřed hřiště reálně nemají. Do první desítky se dostal taky jeden český zástupce, konkrétně Tomáš Souček ze Slávie, který vyhrál double, to znamená Českou ligu, pohár a téměř mohl vyhrát ještě Evropskou ligu, nebo respektive byl samozřejmě daleko od vítězství Evropské lize, ale výkony, jaký tam jednak Slávě, ale zároveň i Tomáš osobně předváděli, tak to bylo něco neskutečného a několikrát jsem viděl letos Slávy, je to 100% klub, který jsem, nebo klub z České ligy, který jsem viděl letos nejvíckrát, o tom jako žádná, ale ve většině těch zápasů, když jsem se díval, tak mě zaujal právě Tomáš, protože někdy mi přišlo, že on má klid při rozehrávce, který vidím třeba jenom u Busquetse. Že on prostě nestresuje se, když ho někdo napadá, minimálně kazí přihrávky, ale zároveň je fyzicky skvěle vybavený a dává góly. Takže to je něco, co Busquets nemá. Samozřejmě nechci tady začít říkat, že je lepší než Busquets, to ne, ale typicky je to podobný hráč, jenom je běhavější, nebo ani není typicky podobný. Spíš má, stejně jako Busquets má, nebo dokáže zachovat chladnou hlavu, když je pod tlakem. Asi takovýmhle způsobem by se to dalo nejlíp popsat, ale zároveň je, jak jsem říkal, on prostě dokáže dávat góly, letos jich dal 17, to je neuvěřitelný počet, prostě 17 gólů je fakt raketa. No, takže uvidíme, jestli zůstane ve Slávii, jestli jim pomůže dostat se do Ligy mistrů, a nebo jak to s ním vůbec bude vypadat. Každopádně pro mě osobně hráč, který má na top 5 ligy a těším se, kam se dostane, protože po dlouhý době tady vidím hráče, u kterého reálně věřím, že se může prosadit i v tom top fotbale. Tak hodně štěstí, Tomáši, a snad tě jednou uvidím v dresu nějakého týmu, který bude bojovat třeba o ty největší trofeje. Kdo ví?
8. místo a dlouhodobě kritizovaný Karim Benzema. Jenomže letos vstřelil 30 gólů a na žádnou kritiku není prostor. Prostě on měl nahradit Ronalda, nebo respektive od něj to ani nečekalo, ale on ho nahradil. Ale problém byl spíš v tom, že mu nikdo ze spoluhráčů nedokázal být rovnocenným partnerem. Prostě nikdo z hráčů Realu nedokázal navázat na jeho výkony, ale co se týče konkrétně Karima, tak já jsem byl nadmíru spokojený s jeho letošní sezónou, protože prostě 30 gólů na jakýhokoliv útočníka je skvělý číslo a osobně jsem zvědavej, jak na to dokáže navázat v příští sezóně, protože očekávám, že do Realu přijde nějaký útočník. Teď je otázka, bude se hrát na dva útočníky, na jednoho útočníka, jakým stylem, křídla, diamant, nikdo ve finále zatím ještě neví, takže to bude dost zajímavý sledovat. Nicméně, ať už přijde jakýkoliv útočník, tak to nebude mít vůbec jednoduchý do základní sestavy, pokud se bude hrát samozřejmě na jednoho, protože Karim šel letos nahoru a neříkám, že on by měl být útočník číslo jedna, neohrožená pozice a tak dále, to ne, protože v posledních letech to, dá se říct, nenaplňoval, ale minimálně co se týče letošních výkonů, tak si zaslouží velkou pochvalu a tu mu dávám i v tomhle videu. Na 7. místě bude zázrak Tottenhamu Sissoko. Hráč, který byl na odchodu, kdyby se nezranil, tak už v Tottenhamu ani není, ale vydržel tu první sezonu, ve které se mu vůbec nedařilo a postupně začal stoupat nějakou hierarchii v kádru Tottenhamu a momentálně si jen těžko dokážu představit to Tottenham bez tohle záložníka. Zkrátka je to typ hráče, který v Tottenhamu jednak není, ale je hodně specifický a Pochettino mu konečně dokázal najít správnou pozici ve správném systému a zvlášť v momentě, kdy už v týmu není Dembele, tak já si myslím, že právě Sissoko převzal jeho roli jenom jiným stylem, protože Dembele byl lepší na míči a tak dále, ale Sissoko udělal obrovský progres a já osobně můžu říct, že nečekal jsem od něj určitě takovýhle progres a že se až takovýmhle způsobem dokáže dostat na tu nejvyšší úroveň a být i top hráčem v top klubu. Životní sezónu zažívá také Dušan Tadič, který se úplně neprosadil v Southamptonu, ale od příchodu do Ajaxu lítá jak blázen. Je to prostě je neskutečný, jak dokázal jít tady odsud sem. Prostě úplně změna všeho. A co se týče samotného Tadiče, 38 gólů, 24 asistencí, to je to je prostě úlet. 38 gólů, 24 asistencí je neskutečný. A OK, je to holandská liga, můžeme se o tomhle bavit. Nicméně to, že je to holandská liga, dobře, jenomže on to dokázal i v Lize mistrů. A jako jeden z mála hráčů Ajaxu to právě dokázal potvrdit i v milionářský soutěži, takže za mě obrovský respekt a pozice falešní devítky mu absolutně sedí, dokonale prostě. Uvažoval jsem o něm, že bych ho mohl dát i o něco výš, ale jak říkám, byla to ta holandská liga, tak to bylo taky trošku, že dal jsem tam spíš hráče, kteří hrajou v náročnějších soutěžích. 5. místo Zinchenko a upřímně, když on debutoval v Manchesteru City, tak asi nikdo, myslím si, že vůbec nikdo, kromě Guardioli, možná ani on ne, tak nevěřil, že by někdy Zinchenko mohl být základní stavební kámen. Plnohodnotný hráč základní sestavy. Fakt jako nevěřím tomu, že se najde jeden jediný člověk, který si tohle řekl, když Zinchenko debutoval nebo když Zinchenko odehrál prvních 10 zápasů. Já osobně jsem mu moc nevěřil, bral jsem ho jako záplatu, asi jako většina, ale to, jakým způsobem se ukrajinský back dokázal vypracovat, to už je jakoby jiný styl. Já si myslím, že momentálně absolutně patří do základní sestavy. Hodně by mě překvapilo, pokud by Guardiola kupoval novýho levýho backa. A v jeho systému si myslím, že je to naprosto ideální hráč a pro mě plnohodnotný člen základní sestavy momentálně nejlepšího klubu na světě. 4. místo Piontek AC Milan a hráč, který vstřelil 30 gólů v letošní sezóně. Zase jeden z těch hráčů, kteří už v minulosti nehráli úplně špatně, protože on v polské lize vstřelil 20 gólů. Ale bavíme se o tom, že přišel z polské ligy, kde dal 20 gólů. Přišel do Serie A, což je někde tady, mnohem výš, a tam ještě dokázal být jeden z nejlepších střelců soutěži. A myslím si, že udělat takovýhle progres v náročnější soutěži je něco, co stojí určitě za zmínku. V neposlední řadě je mu 22 let, takže hráč, který má obrovský potenciál, a snad to dokáže naplnit i v příští sezóně. Dostáváme se do finálové trojice a začneme Jovičem z Frankfurtu. Sezónu sice začal ještě jako hráč Benfiky, respektive v kádru Frankfurtu, ale jako kmenový hráč Benfiky, protože ve Frankfurtu hostuje už druhou sezónu, ale
Co je paradoxní, tak v minulý sezóně, kdy taky hostoval ve Frankfurtu, tak střelil jenom 9 gólů ve všech soutěžích. Letos jich střelil 27. Takže vidíme zase další hráč s raketovým vzestupem, šel nahoru a samozřejmě s ním i celý Frankfurt. To je přirozený, když ti prostě hráč dá 27 gólů, nemůžeš hrát úplně o sestup nebo o polovinu tabulky. Takže určitě velice zajímavý hráč, je mu 21 a teďka je ten point. Měl by zůstat ještě ve Frankfurtu, nebo jim by měl jít výš, a to, že on teďka prostě přestoupil z Frankfurtu, z Benfiky do Frankfurtu natrvalo, tak to je jedna věc. Ale to vůbec nemusí znamenat, že zůstane ve Frankfurtu, protože úplně reálně je možný, že si ho koupí nějaký jiný klub. Větší klub. Bavíme se možná o Real Madrid, nechci spekulovat, na to jsou jiný videa, ale víte co, jo? Možná klidně se může stát, že přestoupí teď, nebo že už přestoupil a půjde hned v létě někam jinam. Já osobně si spíš myslím, že někam půjde. Máme tady druhý místo a asi největší kuriozitu, protože Fabio Quaréla je hráč, kterýmu je 36 let. Ty vole, ve 36 být nejlepší střelec série A s 26 gólama je... To je neskutečný. To je prostě úplně brutální. Nechápu, jak v takovémhle věku může být takhle vysoko. A ne takhle vysoko, ale úplně nejvíc ze všech hráčů. Za mě je potřeba mu dát obrovský respekt, poklonit se mu, protože v takovémhle věku je to fakt brutální úspěch. Jo, a bavíme se o tom, že on dal víc gólů jak Ronaldo. Je Cristiano Ronaldo prostě v lize. To je už něco, co prostě si řekneš, OK, ten týpek má něco do sebe. Je mu 36, zažívá vrchol kariéry, je to nejlepší sezóna celé jeho kariéry. A z mýho osobního pohledu si myslím, že by měl po sezóně skončit. Čeká nás teda ještě jedno kolo, takže má náskok 4 góly na čele tabulky střelců. Vy tohle video uvidíte až v pondělí, to znamená, že už to máte za sebou, ale já to natáčím v pátek, takže prostě ještě nevím, jestli někdo dá góly, ale pochybuju o tom, že by někdo dal 5 gólů a ještě ho předskočil, jo. To by musel buď Zapata nebo Piontek střelit v posledním zápase 5 gólů, aby ho předskočili, což si myslím, že se nestane. Ale vyhrát v 36 nejlepšího střelce série A, OK, to už je něco, co se počítá. No a máme tady, na co jsme všichni čekali, první místo a skoka na celý sezóny, Bernardo Silva. Ne úplně hráč, který by dával tolik gólů, jako ty, který jsme tady zmiňovali, jo. Statisticky to nebyla úplně nějak, že šíleně uletěná sezóna, ale herně dokázal nahradit Kevina De Bruyna. To je prostě o tom, že on přišel z hráče, který střídal, do hráče, který nahradil nejlepšího nebo nejklíčovějšího hráče v celém týmu. To je prostě něco, proč jsem ho dal na to první místo, protože De Bruyne byl absolutně klíčový v minulý sezóně, ale přišel Bernardo Silva a jako by se na De Bruyne zapomnělo. Prostě on dal zapomenout na Kevina a to je pro mě něco jako fakt extrémně, extrémně velkýho a do budoucna si myslím, že on může být klidně dlouhodobě hráč v základní sestavě. Ať už to bude náhrada za Davida Silvu, nebo to bude už teďka na křídle. On prakticky, i když se Kevin vrátil, on pořád nastupoval v základu, jenom se posunul na křídlo. Takže univerzální hráč, extrémně šikovný a já mám z něho obrovskou radost, že šel po první nepovedený sezóně takhle nahoru. A pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr. V popisku máš i odkaz na náš herní účet Gaming Zone, tak hlavně tam nám dej odběr, protože tam zatím nemáme moc lidí, můžeš se podívat na naše streamy z manažera, z Fifi a začínáme tam točit i nějaký videa z Fifi. Takže tak, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.